Tu chceš jít parach? Já jsem zpátky. Co chceš jít teďka? To je jedno, tak jdem, no ale Vince nemůžu zahrát, toho neumím. Tak armáči zkusíš Genjiho tady. No jasně. Ale on na tom prvním pointu není moc zrovna dobrý jako teda. No já tak moc dobrý. Já spíš radši teda tu Farah upřednostňuji, tady bo tady je hrozně dobrá jo, v tý Temple Anubis. Bacha, jak budu mať vidou. Než vylezete, tak koukněte na tu loď vlevo, kdyby tam náhodou byla vidová. Zkuste dát teďka Metatronovi na začátku času, aby se dostal někam dozadu, třeba doprava. Můžeš jít Metatrone. Po těch schodech, jestli tam bude volno, uvidíte, kde jsou. Už stojí na tom high groundu. Tak tam můžete skočit tankové a snažit se je schodit. A ostatní budete prostě dole na point. Na lodi nikoho nevidím. Super. Vidou mají vzadu. Je vidou vzadu a na, je tam Orisa. Takže co? Vpravo. Terejsa. Zkuste tu Orisu zabít, nebo toho, kdo je vedle Orisy. Tam můžete skočit. Orisa. Pak díky tam sám pomoct. Terejsa byla je vpravo. Sama. Skáču znova, Orisa. Měli bysme grupnout. Dobré, zpátky. Pojďte zpátky, buď zpátky, umřete. Zpátky. Já se teďka zpátky nedostanu asi. No, tak jo. Mě se vyvlíkla sukně. Řekněte si nějaký dobrý cíl, co vidíte, jestli nevidíte, tak vydou, teda, můžete projít doprava třeba daleko. Úplně snadno. Já se k ním zkusím dostat. Dobře, má Winston bariéru? No. Tak hodíš bariéru tady na levou stranu a no, my proběhnem. Teď běžte, běžte, běžte. Počkáme tady, než skončí Volhex, zkusíme tady vydržet, jo? Já budu mít ultku, potom vám mít bultnu, mám vzadu Tracer za nami, Focus Tracer. Je tu discordnuta. Nemá ani charge. Nevylejzej tam Gashi, bacha. Nešel jsem až úplně vonku. Dobrý. Tak já mám ultku, už skončil ten volhek, nevíte? Mám baráž. Jo. Tak teď engage. Fu, ale bacha. Kde je Tracer window přesně tady? Za tím mostem prostě někde. Dva dole teďka, jednoho dole. Žádnýho dole. Natapuje. Zaňata. Se bojuje na pointu, pojďte na point všichni. My jsme ještě na point, pojďte, pojďte, pojďte point, pojďte, pojďte, jdu vám naproti. Jsem mrtvý. Nemám res, nemám do res. Do této místnosti, ano, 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 tuto v místnosti na boku, dobré, mrtvá. Divu. Dobré, schovejte se. Jak jste na tom, jste tam bez healerů. Cíle, Orisa, Diva, zaňáte na mostu. Umřete, umřete a grupnem. Tracer tam může zůstat někde skovaná, jo? Jo, a potom mi řekněte, kde je vidou, já ji se zkusím zabít. A už jsi sundal. Grupnem. A zkusíme to zopakovat okrát, že na pravou stranu, jo? Až Fundík položí a budeme všichni, teda zkontroluj si, jestli jsme všichni u tebe, tak půjdeme doprava. Tinko, řekni mi, až budeš mít led. Vydou low. Mám led. Jdem do prava. Já musím sundat, jít sundat vidu, jo? Já jdu sundat vidu. Jdu sundat vidu. Ze zadu. Tak, jsem živá, dobrý. Tady se je to dovnitř, pojď na nás asi ze zadu. Pod nami je teda. Tak. Ve mně nebo ne? Nevím, neslyšel jsem nic. Koukneme se tady, co se tady děje. Fara by měla jít za náma, ideálně. No, to je ta Tracer. Fara by měla jít s náma, ne? Nebo ne? Jo, při nejlepším jo. Zkuste jít spolu. Každý si trochu děláte, co chcete.
běžte jako v jedné skupině a běžte rovnou. Nezastavujte se vůbec, projděte zprava nahoře a běžte spolu. Teďka se regroupněte a seděte se prostě. Group tady před tou bránou, jo? Já mít jdu. Poslední engage. Zkuste ideálně všichni. A teď konc projdeme asi rovnou dolů. Bacha, je tam ta video, snipery jsem vzadu na hajdu. Tady rovně, rovně. A potom pod tím, jdeme, pod, jo jo, pod tím mostem hoď bublinku, jo? Pod mostem bublinku? No, jakoby tady, tady, tak. No. Aby jsme se mohli skovávat v ní, víš, supporty. Chvíle, koho? To je fajn, ale jako tady nemůžeme se dostat. Tady. Tracer, toto, dobré. Dožijte to. Koho? Chvíle. Je tu někdo? Divu. Rešně mě mám vraž. Dík. A jdu jsem dát nahoru. Aha, tak ne. Počkej. Zeniatu. Za nami, odkud jsem. Tam mrtvej. To nemá cenu už asi se pokoušet. Vždycky máš jenom. No já už ne. Já nevím, jako... Chápu, že třeba dělám chybu v tom, co řeknu, jo, ale přijde mi, že jsme fakt jako polovina z nás vůbec jako... jak si házela bobek. Nahoře jste měli Anu a měl jste tam ještě Widowmakerku a nic jste s tím nedělali, jako. Já spíš mluvím o tom, že my jsme vlastně tam nějakým způsobem se domluvili, já to u tý Tracer chápu třeba, jo. Ale Fara ideálně by měla lítat někde nad náma už jenom kvůli mně, aby se mohla vlastně na ní utéct, jo. Já nemohu lítat, já říkám, že tam prostě byla Widowmakerka, já jsem si snažil celou dobu zabít, jako jo. Ale já mluvím o tom, že když jsme se tam scházeli u té brány, tak ty si už tak si jsem tam byl, tam jsem byl, jako no. Nebyl. Byl. Opravdu, jako já si to pamatuju. Scházeli jsme se tam několikrát. A vím, že jsi nešel s náma, minimálně jednou si nešel s náma. Dobře, jak jsem nešel, no. Já jsem spektatoval a potvrdil, že hovorí Jelly. To Arma si tam dost často, aj keď si kričel tu Tracer, že odzudu na nás ide, tak on si tam strelal do štítu Orisia, tak. Zkuste ještě jednou tady v té sestavě hrát, tady to. A dejte si... Já nemůžu hrát to Winston, jestli chcete, tak já se třeba vyměním s někým, nebo to fakt nemůžu hrát to Winston. A teď jsi byl dobrý, bylo v pohodě. No jo, ale já necítím, že bych tam měl nějaký support, já prostě... No tak pojď Farah, hele, já tě pustím. Dobré, dík. A to nemyslím, že říká supportu. Ne, tak nehrajte Faru tady tu. Dobře. Tak mám mít něco jiného než Mercy, když nemáme Faru? A co jste, na útoku nebo na obraně? Na defense, na tak to nechám Mercy asi. Na útok bych vzala Lucio. Máme tři healery. Tak já mám jí switchnout. Tak já switchnu na něco, to je v pohodě. Já klidně switchnu, jako je to jedno. Já bych si vzal ten DPSko Armageddon, jestli chceš. Já půjdu třeba Junkrata. Tanka nemáme, no. No, máme? Dobře, tak je vás... Dobré, už máme. Soldiera mám vzít? Třeba. Ej, Fundíko, kouká si na ten odkaz, co jsem ti posílal? Ne, protože hrajem, takže se na něj. Jsi pak mrtný, když tak, jo. Takže takhle, hele, běžte tady všichni... Fundík, Jelaša i Gashi. Do té kavárny tam nahoru. A mě nechcete za jiného tanka? Ne, pohodě. Tady to pohodě. Jsem já, tady vidíš mě? Jo, za Jelašou běžte všichni tři. A vy ostatní tři, choďte spolu. A skákejte na ně ve správnou chvíli. Ale nechte je projít zase, nechte jim prostor trošku. A pak skočte dozadu za ně na ty supporty. Jo, nemá cenu skákat na tanky, zkuste se zabít ty supporty. Jdou mají pravem. Mají tam Anu. Anu a McCree a Hanza. To jsou vaše cíle. Nechte jim prostor. Vaši tři spameři tam jako spamujou ze zora. A fakt na ně skočte. Spolu ale jo. Armageddon vás udrží naživu. Protože tam jde s váma.
Mají va... Hunter mají v bráně. A musíte říkat no. Já jsem mrtvý, nikdo jen. Je dole. Potřeba obět heal, prosím. Jdu si pro help. Ne. Máte tam ano ještě. Ano, ano. Dole. Zapínám ult. Aha, mě stanu. Diva, když mě stanu. Hanzo v bráně. Mám Divo. Jdu na Hanze, jo? Je docela low. Aha, Hanzo tak jedem. Au. Majoru, jak máš? Rain je hodně low. Vlastně potřebuji nějaký heal. Naproti máme McCreeho, bacha. Vnitřní, Majoru. Majora je low, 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 low. Na pointu. McCree tam je za mnou asi, nebo nevím, jak je dostáváte. Hanzo je u brány. Jo, zase. Je tam nahoře na tom, na high groundu. Jsem mrtvý. McCree je mrtvý. Tam to asi sám, že? Pojďko. Nejsem. Diva je vzadu na nás. Použijte ludky, aby to dobránil. Reina, Reina. Divu. Dobre, Diva je preč, jak je tam nikdo jiný. Ano, na topu. Ano, ano, ano. Ano, hello. Do prdele spin. Měli bychom se vrátit na své pozice. Dobre, nazad. Divu, Divu, pouk trochu aspoň. Dobre, nazad. Mám ultimátku. Držte se Tinka a Armageddon s tím Winstonem pořád, jo? Cokoliv on dělá, vy děláte. A nechte zase projít do prostoru, ať vaši DPSka na ně můžou střílet. Když neskočíte tam dobrý? Dozadu do rohu, tak oni tam nemůžou střílet. Junkrat na highgroundě, kdo ho může, tak choď ho. Jdu? No počkej, já ně zabiju. Diva je na nás. Jsem dole, na pointu. Dobré, parada. A jsem dole. Aha, máme teďka zabíjet. No ale, jaž srandu, solo ultimate. Nikdo nehlásil teďka z cíle, jo? Takže jsme se já jsem hlásil cíle. Já jsem celý čas hlásil. Teď ne. Ano, hlásil. Teď ne. A tak nie potom, nevím. Tak nie, to sa mi snívalo, že raz. Na high ground poďte. Krupne, high... počkejte, ať sa spolu. To hlási niekto iný, ale evidentne nefunguje mikro. Je niekto, kto není so skupinou? Winston zase řekne cíl, jdete. Počkejte si, až Winston řekne. Oh, fuck. Zase nevím, tak to mám střílet. Jankrát za náma. Do čeho jdeme? Nevím. Ana, Ana, Ana. A kde je? V Zalenharte. Mrtvá. Divu mám nahoře. Diva spadla dolů, sedám na ní. Vraťte se a bojujte spolu. Máme na high groundu Divu. Bojujte spolu vždycky. Diva je strašně low. Pozor, Junkratovo koleso. Jaj, to je debil, tyjo. Bojujte ja. Spolu, jo? Bojujte spolu. Diva je u nás. Ona bude dávat všechny. No, jsem mrtvý. Junkrat a Rain, všichni jsou vlevo. Já vím. Máme tak tam. Eskal. Diva je low, Diva je mrtvý. Skočte na ně, skočte na ně.